Pro dobro záznamu. Pro dobro. Pro dobro, tak. Pro dobro záznamu. A je to dobrý vlastně podporovat záznam. Protože zaznamenává se to všechno. A dneska už i vědci potvrzují, že všechno vám to na konci každému bude promítnuto. A tak se můžete těšit už teď. Pro dobro záznamu. Já moc děkuju, že jste přišli. Je to milý, že tenhle ten večer vás přilákal. Mně to trochu připomnělo, protože když jsme s Markem uvažovali o tom, čím bychom mohli přispět teda k tomu festivalu, který se týká zdraví. A ono to opravdu člověku dneska zůstává fakt rozum stát. Jo? Já se přiznám, že mě jediný, co mě uklidňuje, jeden Jungův výrok, když jsem teďka pozoroval, co se tady děje ty poslední 2-3 roky, samozřejmě ono to člověk pozoruje už dlouho, ale ono furt se si tak říkáte, jo, člověk slyší trávu růst, ono to je vlastně v podstatě všechno v pohodě. Pak najednou se věci dali do pohybu. Já jsem marně pátral po stopách inteligence. Myslím v tom, co se jako společně jako děje. Jo. My třeba normálně hrajeme divadlo a najednou zjistíme, že tam nejsou lidi, jo, protože prostě někdo jim řekl, že jako nemůžou tam být. Oni tam nejsou. Jako. No tak, a takových, však jsme to zažili společně, možná jste si všimli, jo, jako, co se tady odehrávalo a odehrává pořád. Jo. No a tak jsem tak jako právě, já jsem se furt jako dožadoval určitý jako inteligence. Jo. A myslím v tom přístupu, jo, koukal jsem se třeba na to, co říkají někde ve zprávách a říkal jsem si, ale kde je ta inteligence prostě, jo? Když bych třeba řekl jenom jeden jediný příklad, který se mi zdá napováženou a festivalu zdraví se opravdu týká. Nevím, jak to vidíte vy, ale já skrze svoji zkušenost a praxi jsem naprosto neochvějně přesvědčen, že nositelem zdraví je mentální stav, který opustil strach, který opouští strach a není ovládán strachem. Naopak, pokud jsem ovládán strachem, pak přivolávám nemoc, protože to je disonantní energie a ona nemůže vlastně nic jiného udělat. Strach vlastně vytváří a přivolává nemoc. A tak jsem se koukal, teda, co se tady děje a říkal jsem si, aha, možná tady je fakt nějaký problém, ale zdá se, že energie strachu je posilována. Neměl jsem vůbec pocit, že by někdo řekl, hejte se, máme tady problém, lítá tady nějaký virus, pojďte. Bát se nebudem, protože to by nám zhoršilo situaci. Ne, zdálo se mi, že prostě veřejný prostor je plný právě zesílení té energie, jo? Toho tý, jako zvláštně, jako kdyby hrozivý, tak by se to možná dalo říct, hrozivý. Myslím, že se tomu pak začalo říkat pandemie dokonce. Jo? To je opravdu už jako napováženou věc. Jo? Jako kdyby se zapomnělo třeba na španělskou chřipku, jo? Kde nevím, kolik milionů lidí zemřelo, ale opravdu je to fakt jako nesrovnatelná záležitost. No. A tak jsem furt teda si říkal, sakra, a kde je teda ta inteligence? A potom jsem si dočetl jsem se někde u Junga, že on taky vlastně říká, potkávám se s mnoha lidmi, ti lidé naříkají, že jim chybí projevy inteligence v našem společném prostoru. A tak jsem zkoumal ten náš společný prostor a jeho historii. A zjistil jsem jednu jedinou věc. Kdyby v našem prostoru inteligence opravdu něco znamenala, už dávno by se to muselo projevit. Taky mi to trvalo chvilku, jo, než mi to došlo. A pak se mi ohromně ulevilo. Říkal jsem si, no jo, já pátrám po něčem, co tady není. A co, jak si ten společný prostor téměř jako vypuzuje. Jo? Ono by ho to vlastně ohrožovalo. Jo? Nemohlo by to existovat právě, kdyby inteligence
myslím, zdá se, že inteligence je výsadou jednotlivce, jo? Že on se může řídit svým úsudkem, svojí úvahou, pro něj je asi nějak závazná, ale ve chvíli, kdy už se sejdou dva lidi a mají se na něčem domluvit, nevím, no, buď by potřebovali ty inteligence mnohem víc, anebo je lepší na ní rezignovat. A nosit roušky a nechodit do divadla. A prostě jako jet jako tak nějak s tím proudem. A samozřejmě pak se teda člověk nemůže divit, že je třeba nemocnej. Že? A tak proto jsem vděčný, že vás tady přišlo tolik, protože mě to trochu připomnělo, ten film, který dneska bude promítnutý, rozhodně není mainstream, jako není to součást mainstreamu. Domnívám se, že možná je i docela náročný v jistém smyslu. Nemá příliš akční prvků v sobě. Moc se tam ani nestřílí, ani jako detektivka, jo, jako tam taky není. Jo. Spíše je to takový jako ponorný zážitek, umožňující určitý ponoření se spíše do té podstaty té existence. A ono, když se člověk do té podstaty té existence noří, tak právě najednou možná zjišťuje, že ani nepotřebuje žádný dramata zvláštní, že ono to samo o sobě celkem stačí. Jakoby, když si to člověk připustí docela vážně, ve smyslu toho, co nám bude promítnuto, nemyslím dneska večer, ale tak nějak na závěr. A já jsem si přitom vzpomněl, já bydlím na vesnici a tam je taková hospoda. Já jsem tam začal chodit, když jsem se do té vesnice nastěhoval, začal jsem tam nějak fungovat, teď jsem si říkal, jak ty lidi na mě asi koukají, jo? Jako co oni asi jako vidějí nějakého člověka. Já jsem ještě celý den většinou, že jsem tam potřeba rozšířit svůj pozemek, nebo spíš prostor, kde bych mohl jako bejt, protože jsem koupil kopec, svah, on to nikdo nechtěl. Všichni říkali, tam není jako rovina, jak tam chceš bejt, jako. Já jsem říkal, v pohodě, já vemu krumpáč a lopatu a budu kopat tu skálu a vykopu tam nějakou plošinu prostě a na té budu potom žít. No, tak jsem kopal krumpáčem a lopatou asi 2 roky. Soused chodil kolem mě a říkal, tady je to na kango, to je na zbíječku. Já jsem říkal, na mém pozemku elektrika vůbec nebude. Aha, no tak jo, tak dobrý. Po 2 letech jsem zjistil, co to je teda zánět, třeba zánět ramene. Jo. To jsem nevěděl do té doby. No, pak jsem si koupil, teda, nechal jsem si tam zavést tu elektriku, pořídil jsem si to kango. Soused přišel a říkal, a já jsem ti to říkal, to je, tady je to na kango. Prvních pár let jsem jezdil zásadně jenom na kole. A když jsem, pak už se taky ukázalo, jo? Bylo to jako s tím kangem. Musel jsem si prostě koupit auto a začít tam jezdit autem a když jsem poprvé zaparkoval auto před hospodou, tak ten hospodský se právě na mě koukal a říkal, už si to taky pochopil. No, nevzdal jsem se bez boje, to ne, ale nakonec jsem začal. A říkám, nevím, jak přesně mě ty lidi jako vnímali. Já jsem od té lopaty a od toho krumpáče vždycky jsem si ani nepřevlíkal ty montérky, takže v montérkách jsem chodil do hospody, protože pro mě montérky byly něco jako společenský oděv. Já jsem jako, když jsem zvyklý chodit moc v montérkách, takže pro mě to byl svátek a já jsem, zatímco oni celý den jsou v montérkách a když jdou do hospody, tak se oblíknou, že jo, do jako společenského oděvu. Tak já jsem v montérkách tam mezi ně chodil, tak asi pak mi to říkali, no, pozorovali jsme tě docela dlouho a říkali jsem si, co je tohle za člověka, prostě. Kde se tady vzal? Vždycky si dává smažený sýr, to bylo jediný bez masí jídlo. Smažený sýr. No. A já jsem taky samozřejmě tak jako pozoroval, říkal jsem si, máme tady spolu žít, budeme tady spolu žít, aspoň z mýho pohledu, já tady chci zůstat jako na celý život. Takže možná i dlouho. A teď jsem tam viděl ty typy, že jo, sedí tam, pijou to pivo, takový Pepa, že jo, ten to měl tak, že vždycky jako vypil, nevím, kolik toho za ten den vypil, jo, ale říkal pak hospodský, že klidně i 10-15 jako těch piv. A on to měl tak, že když už se blížila zavíračka, teda respektive hospodský řekl, že už bude končit, tak on se najednou objednával, většinou vypil tak 4 piva za hodinu a najednou jich vypil třeba 8 nebo 9, prostě začal to tam sypat, jako, aby to stihnul ještě než půjde domů.
Tak takovýhle týpek. Takový různý prostě chlapíci. No a teďka já tam sedím, piju to svoje pivo a běží tam televize. Vždycky zásadně jenom Nova. Tam jsem zjistil, že to ještě furt vysílá, jo. No a nevím, co bylo za den, ale najednou se hospodský, a v hospodě sedělo asi 5-6 lidí, jo, takových těch jako stabilní, taková stabilní sestava. A my jsme hodně malá vesnice. A hospodský najednou řekl, dneska bude večer náročného diváka. A přepnul to na ČT2, kde byl film Dobří holuby se vrací. Jestli ho znáte, tak víte, že to je film o marné léčbě alkoholismu. Teď se to rozběhlo, já jsem si říkal, konečně mě televize začala zajímat. První se zvedl Pepa. Vůbec ani nevypil těch svých jako 9 piv. Prostě. Zůstal u těch svých 15 platin, jdu. Pak se zvedli takový dva bratři skřivaní, to jsou taky takový, bohužel ty už jsou napravdě boží, ale tenkrát ještě docela pravidelně to navštěvovali. Tak ahoj, dobrý večer, nashledanou. Ale nakonec jsme tam opravdu s tím hospodským zůstali sami dva. A já jsem mu říkal, já jsem rád, že konečně je tady něco, na co se dá dívat. A on řekl, no, jako, mě to taky přišlo dobrý, jako prověřit vlastně, kdo tím duchem tady je ještě přítomný. A tak doufám, jsem zvědavý, kolik vás zůstane dneska. A jak budete odcházet. Tak já bych vám ze srdce přál a věřím tomu, že tady nejste úplně náhodou, aby to pro vás byl zážitek. A přiznám se, že pro mě to taky zážitek je, protože a docela velký, protože ono, když to člověk vidí na nějakém monitoru jo, nebo na tom počítadle doma, tak to sice není špatný, ale najednou jsem uviděl, že já to vidím asi po šestý teďka v kině. Ten film je fakt natočený pro velký plátno a je to, najednou jsem pochopil, co ty kameramani tam vlastně dělali a jak to koncipovali, jak je to tam vlastně myšlený. Ano, teprve na tom plátně to vlastně vyzní, takže jsem i rád a doufám, že i Jung z toho má radost. Dokonce mi někdo, ten kamarád, co ho tady zmínil, Milan, ten, co googlí s tím stvořitelem, řekl, že Jung už se sem chystá. Tak bych byl rád, kdybych ho jako, kdyby tohle byl jeden ze způsobů, jak jsme ho třeba k tomu vyprovokovali, že by si řekl, takhle to teda nenechám. Jako. Ještě mám k tomu co říct, protože mi jedna kamarádka, která bydlí právě vedle mě, říkala, že za ní přišel ve snu Jung, byl neuvěřitelně sešlej, prakticky na smrt vyčerpaný a řekl jí, myslíš, že bych tady u tebe mohl zemřít? A ona řekla, o to. Velká čest pro mě. Tady prostě máte možnost. Tak se tam natáhnul, vydechoval. Říkala, že zajímavý bylo, že on jí fakt tykal celou dobu a ona jemu celou dobu vykala. A vůbec jí to nepřišlo divný. A říkala mu, proč vlastně umíráte? Co vás tak vyčerpalo? A on říká, nejvíc mě vyčerpalo, jak všichni vědí, kdo já jsem. Všichni vědí, co já si myslím, jaký jsou ty moje přesvědčení. Tak jsem se trochu zarozil, protože snad tenhle film není v tomhle smyslu příliš opovážlivý. Já jsem se snažil spíš jako tomu člověku porozumět. A musím říct, že pro mě to byla jako možnost, jakási příležitost vlastně vyjádřit mu určitý poděkování, protože já nevím, kdo z vás má s ním jakou zkušenost, ale mluvím s víc lidma, kteří mi řekli, že to, co nenašli jaksi v tom světě společným a ta inteligence, která jim chybí v tom kolektivním prostoru, kde asi pro ní fakt není místo, že najednou něco lidskýho a něco blízkýho, laskavýho a hlubokýho, plného jakýhosi porozumění, k něm promlouvá skrze tady toho muže. Ono nejde vlastně o toho člověka jako takovýho, myslím, o tu jednotlivou osobu. Spíš jde o ten proud, který on reprezentuje, jo, který je trvalej, nikdy nepřerušený. Spíše bych řekl, že je a byl vždycky jako poměrně intenzivně zatlačovaný do
Rozhodně to teda není mainstream, jo? Rozhodně to není ten hlavní proud, spíše bych řekl, že jsou to vedlejší proudy, často nepostřehnutelný a člověk se někdy musí docela snažit, aby se k ním přiblížil, aby jim začal rozumět, aby pochopil, jak jsou kontinuální, jak trvale od počátku, někde od nějakého prvního šamana, který se podíval na měsíc a řekl si, co to je. Co to je. Možná tam někde začíná vlastně to lidství a myslím si, že to je to, co on reprezentuje a mám za to, a hodně mých klientů mi to říká taky, že to je to, co nám jaksi nesmírně chybí a ve chvíli, kdy ta duše se probouzí, tak je vděčná za tyhle ty, řekněme, proudy, ani ne myšlenkový, já bych spíš řekl, že vibrační nebo energetický, jo, který vlastně najednou ve chvíli, kdy se probouzíte, často máte dojem, že asi nemáte třeba zdravý rozum. A najednou si můžete přečíst úvahy nebo poznatky někoho, kdo se tím zabývá třeba díl než vy, nebo z jiné doby, než žijete vy. A najednou zjišťujete, že dospívá k velmi podobným hypotézám, k podobným přesvědčením, k podobným postojům. A ono to člověku fakt jako pomůže. Aspoň mě to rozhodně pomohlo a jak říkám, znám hodně lidí, kterým to taky dost pomohlo. Takže v tomhletom smyslu je to moje poděkování za to, že někdo měl odvahu nejít s tím mainstreamem a spíš nabídnout něco těm jednotlivcům, jo, kterých je samozřejmě vždycky méně. To je jasný. My když jsme ten film natáčeli, já bych možná jediný, co bych, protože nemá cenu k tomu filmu nic říkat, ten uvidíte. Jo. Já bych tam upozornil snad na jednu jedinou věc, kterou považuji za, a čím díl ten film pozoruju, už jsem ho viděl několikrát, tím víc se mi zdá, že je zajímavá. A nevím, jestli to člověk na první pohled postřehne. Tam je dlouhá scéna, kterou vymyslel ten režisér, kde já stojím na takovém mostě a vyprávím takovou příhodu, jo, která se týká Jungovy praxe, kde on začal zjišťovat, co jsou to ty archetypy, co jsou to ty praobrazy, které vlastně jako vnímáme všichni společně. A oni to udělali vtipně, protože kamera je hodně daleko ode mě. Tady je takový most a po něm furt chodí lidi a jezdí tam lidi. Jo, a myslím, že tam projede někdo na kole, nevím, jestli auto, to si myslím jistý. A já tak vyprávím něco a tam furt chodí ty lidi. Jo. A ono to má takový zvláštní groteskní charakter. Až když jsem to uviděl, tak jsem si říkal, ten režisér to vymyslel fakt dobře. Ale proto to neříkám. Ale na obloze je takový nesmírně zvláštní útvar z mraku, který připomíná jakýhosi boha z Egypta třeba, protože má rohy, takovou tiáru, jako kdyby, jo, jako jak byla ta čepka s těma rohama. A on, protože ta scéna trvá 2, 3, 4 minuty, nevím, je relativně dlouhá. A za tu dobu se ten mrak, on je téměř nehybnej, ale trochu se jako hejbe. A já, když jsem to poprvé viděl a všimnul jsem si toho, tak jsem si říkal, to je dobrý. To skoro vypadá, jako kdyby ještě jiná úroveň té synchronicity, kterou ty indiáni četli právě třeba z pohybu mraků nebo větru, jako kdyby tam byla nějak přítomná. Myslím si, že si to nikdo z nás jako neuvědomil, jo, když jsme to natáčeli. A já tohle mám vždycky rád, protože si myslím, že tím, jako kdyby tím bylo vyjádřené určitý požehnání tomu projektu, té práci. Jako kdyby i od někud odinut to bylo vnímáno. Tak na to vás jenom upozorňuji, třeba si to vychutnáte líp, tak když vám to říkám. No. Jinak jako v podstatě nevím, co bych k tomu filmu jinýho řekl. Spíš by mě zajímalo, jestli k tomu máte vy něco. Já se přiznám, že vás vůbec nevidím, protože tam je takový slunce, poměrně intenzivní. A takže když tak volejte. Jo? Má někdo dotaz? Protože bylo by to skoro lepší, abych nechtěl vám říkat něco, co vás nezajímá. Bylo by lepší mluvit o tom, co vás zajímá. Zajímá, co v tom filmu bude. Vás zajímá, co v tom filmu bude. Jste ho ještě neviděl. Mám to říct celý? Ne. Od začátku.
Já vám spíš řeknu, že jak ten film vlastně vznikal. Jo? Za mnou přišel takovej chlapík ze Slovenska. A když už jsem tady zmínil toho hospodskýho, tak ten se jmenuje Brych. Nevím, jestli znáte knihu Občan Brych. Tohle je jediný Brych, který ho znám, ten hospodský, co má rád filmy pro náročného diváka. A tenhle ten chlapík, on se ozval, že žije na Slovensku, a takový se jmenuje Brych. Druhý Brych, který ho znám, s tvrdým i po R. Jsem si říkal, to je zajímavý, jako to je taková zvláštní souvislost. Potom on přišel, chtěl se podívat do divadla, říkal, že už dlouho sleduje naší práci, že ta práce se mu líbí, že ho to velmi oslovuje a že dělá taky nějaký filmy a že by rád něco udělal. Jo. A já teďka, první, s čím on přišel, bylo, že by nejraději natočil film, který vychází z románu, který tady Milan citoval, nebo citoval, zmiňoval ho, a ten se jmenuje Den svatého Ignora. Já jsem tu knihu psal 13 let a je fakt jako nahuštěná energií, ale spíš bych řekl nahuštěná obrazy, ději, souvislostmi. Jo? Jako, myslím, že člověk teprve, když se do ní opravdu ponoří fakt hluboko, tak ona k němu může začít jako promlouvat nějak smysluplně. Jo? A teď jsem si říkal, tenhle chlap chce natáčet film na základě téhle knihy? Tak jsem si říkal, to musí být blázen. To nemůže být jako normální člověk, protože podle mě to není možné. Já jsem mu říkal, podle mě, když vezmeš první stránku nebo první kapitolu, tak máme tak, když bych si to převedl do scénáře, tak máme tak jako minimálně hodinu. Minimálně. Ale to je první stránka. Jo, pak pojďte dál. Jako a jak to chceš točit, jo, jsem mu říkal. On říkal, no, že se mu zdá, že to je zajímavá výzva. Mimochodem furt ještě na tom trvá. Že by to jako chtěl. Nevím, jestli někdo z vás tu knihu zná. Kdo ji zná, tak si to může zkoušet představit. Pro ty ostatní to asi není zajímavá informace. Ale mě to zaujalo, protože jsem si říkal, to je chlap, který ho asi zajímají nemožné věci. A jak já jsem o tom přesvědčený, že má smysl usilovat jenom o to, co je nemožný. Protože to, o to, co je možný, to není zajímavý. Takže jsem se s ním setkal, nějak jsme si jako povídali. Zdálo se mi, že je dost jako v reálu, aspoň tak, jak to vnímám já. A on mi pak říkal, no hele, s Ignorem možná fakt ještě počkáme, to je asi pravda. Tak já bych chtěl natočit buď jako dokument o tobě, anebo o Jungovi, protože Junga taky znal. Já jsem říkal, víš co, o mě točí dokument, až tady nebudu. A tak pojďme o Jungovi. A díky tomu jsme se k tomu dostali a on mi ještě řekl, že to, co by on nabídnul tomu filmu, jsou animace. Protože samozřejmě v tom filmu jsou i momenty, kdy Jungovi se otevírá kolektivní nevědomí, nevědomí jako takový, a to nevědomí mluví ve vizích, v obrazech, v symbolech. A já jsem říkal, to by mě zajímalo, jak tohle, protože já jsem říkal, nemá přece cenu o tom jenom mluvit, my to tam potřebujeme dostat, jako jo, tu energii, tu vibraci, aby ten divák se dostal dovnitř do toho světa obraznosti. A on říkal, já bych to udělal těma animacema. A já jsem se toho trochu zalekl, protože vím, že animace můžou být jako velmi krásný, ale můžou být taky úplně pitomý. Jo. Takový bez fantazie. A říkal jsem mu, ty, tak to... A neposlal bys teda aspoň kousek toho, jo, než to jako začneme dělat? A on mi poslal takový kousek nějaký animace a mě to úplně uchvátilo. Já jsem si říkal, aha, tak to je ono. My tam o něčem mluvíme a najednou tam jsme. Jo, je to někdy jako u filmu třeba Terryho Gilliama, jestli je znáte, jo? Že tam je ta imaginace fakt velmi silná a najednou ten divák, pokud je ochoten, tak se dostane do světa fakt čistý imaginace. Tak to mě fakt nadchlo. Pak jsme se bavili o tom, že bychom to podpořili ještě hudbou. Já mám takovou kapelu, tak jsme k tomu začali dělat takovou hudbu a v celku jsme s tím vlastně jako v tomhletom smyslu docela spokojení. Takže to tam bude. Nevím, jestli vás to uspokojilo. A je tam něco, co tam není a chtěl by si to tam mít? Myslíte, jestli bych býval chtěl, aby tam něco bylo, co tam není, jo? Co jsme tam nedostali?
Asi ne. Já bych to malinko přiblížil, jo? Protože samozřejmě každý jste tady z nějakého důvodu. Možná i víte, že existují nějaké filmy o Karlu Gustavu Jungovi. Já osobně znám asi dva. Jeden se jmenuje Nebezpečná metoda. A ten jeden, to si teďka nevybavím, jak se jmenuje, ale je to o té Sabině Spielrajnové, která byla jeho klientkou, nebo pacientkou se tehdy říkalo, se kterou on měl takový zvláštní jako román. Mluví se o ní jako o femme fatale pro Junga. A ona byla židovka. A tenhle ten film je natočený tak, že je jakoby na základě deníkových záznamů té Spielrajnové, která bohužel zemřela, tak jako nešťastně během druhé světové války. A z jejího pohledu je to jakoby nahlíženo. To znamená, že je to spíše oslava její. Neříkám, že ten Jung tam vychází špatně, ale zdá se mi, že je to hodně jako zabarvený spíš tím, že někdo má hodně rád Sabinu Spielrajnovou a chtěl, aby jako jsme taky věděli, že ona taky je součástí toho příběhu. A nebezpečná metoda, to je Hollywood, který právě zabírá hodně tady ten příběh, takový úlet, řeklo by se, mistrův úlet s nějakou ženou. A ten film končí ve chvíli, kdy právě Jung se dostává do situace, kdy se spouští mu psychospirituální krize, hodně tvrdá, hodně ostrá. A přiznám se, že tam mě osobně začíná jeho život a jeho práce zajímat. Protože se mi zdá, že tam se mu otevřelo něco, co teprve psychologicky a duchovně je fakt silný a zajímavý. Ale co znám ty práce i tyhle ty dva filmy, právě končej tam, přiznám se, že to, co oni tam líčí, mě moc nezajímá. Možná, že je hodně lidí, kteří to zajímá, jo? Kdo s kým se vyspí, jak se to stane a jestli se to rozvíjí manželka, a co děti, kde budou teďka. Jo? Já se přiznám, že terapii dělám tak dlouho, že tyhle dramata, ne, že bych je podceňoval, ale zdají se mi, ani nechci říct, že jsou všední, protože oni jsou všední, jenom když je neprožíváte. No, když to pak řešíte vy, tak to všední vůbec není. Tak je to hrozný. Ale já to považuji spíš za takový jako za určitou senzacechtivost a pro sebe tomu říkám, že takovýhle věci dělají lidi jako takový jako čmuchalský, jo, který mají tu pozornost zaměřenou na to, ano, já sám nežiju úplně kdo ví, jaký dobrý život a představte si, že ten Jung ale taky ne. Člověka to uklidní. Jo? A přiznám se, že to je energie, kterou nechci přiživovat. Jo? Zdá se mi, že je dost. Mám dojem, že takovýhle energie je opravdu mezi náma hodně a vůbec nevím, proč bych ji měl ještě jako předělávat. Takže když jsme uvažovali o tom, kudy to vzít, tak jsme šli vlastně opravdu spíš od toho momentu, kdy jemu se ten život začal hroutit a rozbíjet a ty koncepty, které měl do té doby, vlastně polevovaly. Takže když se takhle ptáte, tak já vám musím říct, že tam asi je prakticky to, co jsem si představoval, že by tam mohlo být. Jo. Samozřejmě, že nejhorší, když děláte takovouhle práci, že narazíte na to, že tam je limit určitý. Ten limit je limit převodu toho, co vy jako máte, jako prožitek, jako dejme tomu software nějaký nebo někde v sobě vevnitř. A ten převod do toho společného rámce, a to je teda veliký omezení samozřejmě. Jo. Takže jako to, po čem bych toužil já, abyste mohli vnímat jeho osobnost tak, jak ji vnímám já, a vím, že to nejde, a možná, že jsem rád, že to nejde. Takže mě to ani nechybí. Jo. Já budu rád, když prostě z dnešního večera si odnesete prostě informaci o tom, že tady žil nějaký člověk, který se nestaral ani moc o to, jak silný bude mít politický vliv, kolik lidí by mu dalo hlas jako prezidentovi, ale staral se o duši a o péči o duši, o záchranu duší a o vztah člověka a stvořitele. Vlastně věnoval pozornost věcem neviditelným, nehmatatelným a pro mnoho lidí možná nezajímavým, ale pro každýho, kdo už jako trochu je dotčen,
vnitřní realitou, tak naopak nepostradatelným. A v podstatě bych řekl, že bez takových věcí, jako ta existence, mně osobně nedává smysl. Jo? A jsem vděčný, že můžu dělat práci, kterou dělám, protože když mi potom lidi vyprávějí o svých vnitřních prožitcích, tak já jsem, i když jsou ty prožitky někdy hrozný, tak přesto se mi zdá, že to je krásný v tom smyslu, že tam někde já vidím tu skutečnost. A v tomto smyslu samozřejmě ten film přenesl takový skutečnosti asi jenom odlesk. Ale zase si myslím, že díky tomu si to každý z vás může dotvořit sám. Na základě vlastní zkušenosti, vlastní duše, jo, vlastní vibrační úrovně a toho, kde vy vidíte, jak si sebe uprostřed toho vesmíru. Takže vlastně jsem rád, že to tam není tak, jak bych to třeba až jako chtěl v tom smyslu, kdybych jako opravdu to tam jako protlačil všechno. A ono je dobrý, když ten film dělá víc lidí, že pak nakonec zjistíte, že je lepší se dohodnout na tom, co vnímáme společně, než protlačit vlastně ten jeden jediný způsob vidění, který by třeba mě uspokojoval nejvíc, ale asi by mu nikdo jiný už nerozuměl. Myslím si, že i ten Jung to takhle měl. Taky vlastně spíš hledal způsob, jak to předat lidem. Jo? Nevím, jestli znáte jeho dílo, ale když pak čtete Červenou knihu, tak z Červený knihy je mnoho lidí naprosto rozpačitých a vůbec nechápou, jako proč tenhle ten chlap to psal, dokud jim nedojde, že to je jeho deník. A deník si člověk přece píše pro sebe. Nepočítá se čtenářem. Nevím, jestli to je pro vás teda jako uspokojivá odpověď. Jo, děkuju vám. Karlo, mi to nutilo ještě jednu otázku. Jak jste zmínil tu tvrdost té psychospirituální krize, kterou procházel, tak jestli jste vypozoroval z naší praxe nebo z našich zkušeností, jestli je to něčím podmíněný, ta tvrdost, třeba tyhle zkušenosti nebo toho, že přechodu do probuzení. Otázka zní, když jsem zmínil tvrdost psychospirituální krize, jestli můžu říct něco k tomu, jestli je to zákonitý, aby ta psychospirituální krize byla takhle tvrdá, jestli je nějaká souvislost, takhle to už teda chápu já, mezi krizí, jaký prožíval Jung a jaký třeba můžou prožívat současní lidé. A já se domnívám, že u Junga musela být neuvěřitelně tvrdá, protože představte si, že žijete ve světě, který je tak racionalistický, já bych řekl, že v tom světě, ve kterém on žil a tvořil, vrcholil patriarchát, vrcholila racionalistická forma vědy. Jo, vše, co jenom trochu jako přerůstalo ten striktně racionální rámec, bylo naprosto odmítáno. Jo. Lidi, kteří objevovali nějaké věci jako nevědomí, Freud a tak, ty byli naprosto jako původně byli úplně minoritně braný jako blázínkové vlastně, jako někdo, kdo jako si sní o něčem, co vůbec jako není prokazatelný a oni to neexistuje. Kdyby ty lidi neměli terapeutické výsledky, tak by se tím nikdo ani nezabýval. Ten náš svět se tím zabýval jenom proto, že oni měli daleko lepší terapeutické výsledky než všichni ostatní. Proto jako byla na ně nakonec soustředěna ta pozornost, jo? Proto byli braní vážně. A Jung v tomhle smyslu je ještě větší minorita než Freud. Jo? Tomu rozumíme vlastně my dneska líp, než tehdejší současníci. Jo. Tenkrát mu rozumělo minimum lidí, jo, který kolem něj vytvořili takový kruh, takovou tu jeho školu. A vlastně to muselo být jako nesmírně zajímavý. Představu se to trochu jako Platónovu akademii, jo, která přitahovala ty duchy, který chtěli zkoumat skutečně něco vážného. A proto se domnívám, že v jeho případě ta krize musela být velmi tvrdá, protože tehdejší společný vědomí, rámec společného vědomí, jakoby nepřipouštěl, téměř nepřipouštěl toto. Jako překročení do nějaký metafyziky nebo mystiky, jo? Něčeho, co není racionálně uchopitelný. Takže se domnívám, že v tom musel být hodně sám. A to je asi to nejhorší. Navíc, on měl takový, to tam je ukázaný, některý vize, který měl, se týkaly přicházející první světové války, ale to on ještě nevěděl, protože ta válka přišla až za rok. A proto on se domníval, že to je zpráva o tom, že se teda on zblázní, jo? Že on ztrácí jako zdravý rozum a teprve ve chvíli, kdy
kdy přišla ta válka, tak pochopil, protože ty vize se kryly, jo, s tím, jakým způsobem ta válka přicházela, tak to možná konečně pro něj mohla být jako trochu zpráva o tom, že není úplně šílnej, protože to, co mu sděluje, on tomu říká duch hlubiny, odpovídá realitě. Jo, tam teprve vlastně dostal možná do rukou trochu víc vnitřní jistoty, že to, co vnímá, to, co prožívá, není jako, nepatří do ústavu choromyslných. Jinak bych řekl, že v současné době je naopak mnohem víc lidí, kteří prožívají psychospirituální krizi, a domnívám se, nebo moje zkušenost je ta, že nemusí být tak tvrdá, neboť jestliže Jung tehdy stál v podstatě proti duchu doby, tak ten duch doby od té doby se hodně pohnul, myslím právě tím směrem, na který už poukazoval Jung. Takže jestliže dneska lidé prožívají psychospirituální krizi a nemají zrovna tu smůlu, že je sanitka odveze do blázince a tam do nich rovnou našoupou nějaký prostě sedativa, nebo ještě horší věci, čímž přerušejí ten proces, tak pokud v jejich okolí je trochu porozumění, pokud je tam někdo, kdo už trochu ví, co to asi může být, rovnou to neodsuzuje, spíš zase se pokusí tomu porozumět, tak ono to může probíhat mnohem jemněji. A zrovna dneska jsem měl takový rozhovor s jednou dívkou, myslím, že se to jmenuje Hovory ze země, a mluvili jsme o tom, já jsem mluvil o svojí krizi, kterou jsem prožíval, a ona říkala, že taky prožívá něco, co by se dalo označit jako krize, ale zdaleka to právě nemá tak dramatický a krutý momenty, právě proto, za prvý, že ona už je trochu víc ponaučená o tom společném poli, je víc informovaná, je na to trochu líp připravená a trochu líp tomu může jít vstříc. A tím pádem je to spíš dialog, spíš přátelský, než nějak jako nepříjemně ostrý. Takže v tomto smyslu moje zkušenost je ta, že ta krize je tvrdá a hodně tvrdá pouze v těch případech, kdy je třeba hodně rozvinutá mysl nebo hodně silný to ego. A musí tam být, jakoby, bych řekl, v jistém smyslu si to ego vytvoří samo tu mučírnu. Jo, když tam ten duch potom vstoupí a přichází tam něco objektivnějšího. Ale pokud to ego není tak silný, není tak ostrý, tak ta krize, je to vždycky vnímaný jako krize, to znamená, že to je těžký, ale nemusí být tak tvrd, mně se líbí to slovo, který jste použil, nemusí být tak tvrdá. Jo? Naopak člověk může být vlastně v něčem rád, že opouští starý příběhy a otvírá svoje srdce a svoji mysl příběhům, který jsou nový, který mu ukazují cestu dál. Má ještě někdo? Ano, děkuju. Tady. Nevím, jestli se to týká dnešního tématu. Může žít sám nebo se všemi? Co se k těm dvou cestám dá říct? Děkuju. To je vidět, že vy už jste se zabýval něčím, co se já pokouším vlastně zpracovat. Po cestě jdi sám anebo se všemi. To myslím, že jako takhle, řekl bych, že u Junga to určitě taky nějak platí. Nemyslím si, že by to tam bylo explicitně řečený. Nevím, jestli si tuhle otázku vůbec kdy položil. Já jsem to zažil jednou v jakýmsi zvláštním, možná to byl změněný stav vědomí, ale nevím, jako já to moc nepoužívám, ty látky, které mění stav vědomí. Prostě vnímám to spíš jako spontánní nějaký akt, kdy ve chvíli, kdy jsem procházel přes pražský hradní nádvoří a najednou se proti mě vyvalila taková skupina takových italských rozeřvaných turistů. A já jsem si říkal, já vůbec nemám ani sebe menší touhu. Jako, jak bych to řekl, se proplejtat mezi euforickými Italy. A vzal jsem to doprava, prostě, jo, vzal jsem to jinudy. A v tu chvíli se ozval hlas, který mi řekl, po cestě jdi vždy buď sám, anebo se všemi. Nikdy s mnohými.
Přiznám se, že od té doby je to pro mě pořád výzva k meditacím, k rozjímání, protože jít s mnohými a to, že to nemá smysl, řekl bych, už dneska není tak složitý uvidět. Možná je to naopak čím dál zřetelnější, jo? Že připojovat se k většině, počkat, jak to dopadne a pak se podle toho zařídit, může být třeba lákavý, ale mám pocit, že čím dál víc lidí vidí, že to jako, že v tom není cesta, že to jako smysl nemá. A teď ale jsou tady dva extrémy, že jo? Po cestě jdi sám, anebo se všemi. Já jsem si teď vzpomněl, že jak jsem tady líčil ten sen, ve kterým ten Jung přišel umřít k té mojí kolegyni, tak on když potom umíral, tak prej jí řekl, a prosím tě, zůstaň sama sebou. To je na tobě to nejlepší. Takže mám dojem, že se mluví o tomhle. Jít sám vlastně znamená zůstat sám sebou. A možná, že víme, že zažíváme v životě situace, kdy není snadný zůstat sám sebou. Protože často si možná říkáme, no kdybych teď měl zůstat sám sebou, co by to znamenalo? Jedna paní na přednášce mi řekla, no ale kdybych měla lidem říkat, co si myslím, tak jsem fakt sama úplně. Já jsem si říkal, no zřejmě ještě jako na téhle cestě moc daleko nepokročila. Ale zas dobrý, ne, že vůbec připustí tu představu a okamžitě se jí vyděsí. Jo? Jak by to muselo být hrozný. Vychodila jenom kolem lidí. Moje babička to měla, když byla už těsně před smrtí, tak ona měla vždycky složitý ten vnitřní dialog. Myslím, že hodně hyperkritický, to ženy mývají, a ona teda v tomhle byla přebornice. Když si pamatuju, že jsme za ní byli v LDNC, ona tam seděla v županu. Vedle seděla nějaká jiná paní, taky tam byla se svojí rodinou, taky tam seděla v nějakém županu. A babička najednou na ní koukla a řekla, ty ses teda vymodila. Ale já myslím, že ona dřív by si to třeba myslela. Rozumíte, dřív by si to jenom jako myslela. Teď už si to prostě řekla. Prostě takhle to zní, jako vypadlo. A takže já bych řekl, že jako, co to je zůstat sám sebou? Musí to nutně znamenat, že by člověk svým stínem zavalil ty druhý? Musí to nutně znamenat, že by na ně vrhal negativitu, kterou normálně třeba potlačuje a myslí si, že by ji měl potlačovat, protože neumí najít způsob, jak by ji realizoval, jak by ji ventiloval, jak by ji poslal do prostoru zpracovanou. Jo, proto měli indiáni ten skvělý, skvělá instituce, oni tomu říkali sebeovládání. To znamenalo, vím o svých pocitech, vím o tom, co prožívám, ale také vím o tom, co bude prožívat můj bližní, když to na něj pošlu nespracovaný. A to neudělám. To je sebeovládání. My jsme to vyměnili za sebekontrolu, jo? Proto se pak dějou tyhle věci. Jo, že to z těch lidí leze jako nekontrolovaně, protože, a je to většinou hnusný, protože to v sobě potlačujou. Jo? To je to sebepotlačení. Takže já se domnívám, že jít sám vlastně znamená být sám se sebou v tak intenzivním kontaktu, že můžu zůstat sám sebou, pokud možno stále. A tam, kde se mi to nedaří, tak vím, že na tom teda budu pracovat. Jo? Protože jsem nenašel způsob, jak zůstat sám sebou. To už potom poznám. Pak o tom rozjímám. A v další situaci, která je tomu podobná, se mohu zachovat jinak. Může mě to stát třeba zaměstnání. Nebo to znamená, že já miluju, jestli znáte ten film Nádherná zelená, kde právě se trošku na tohleto naráží a je to tam označený jako programy. Jako programy. A je tam takovej jako mimozemšťanka a jí někdy se stane, že ona jako odprogramuje ty lidi. Jo? A tam je takový primář, myslím gynekologický, mám porodního oddělení a on přijde domů a protože on už je odprogramovaný, tak to jeho odprogramování se přenáší trochu i na jeho manželku.
A oni vedou takový rozhovor a on jí říká, miluješ mě? A ona říká, ne. Já miluju tvoje konto. To je legální prostituce. Řeklo by se, že teda tam ona byla sama sebou, jo? Že v tomto smyslu je to samozřejmě těžký, není to úplně jednoduchý, když vám vaše manželka řekne, že vás nemiluje, miluje vaše konto, v podstatě je to legální prostituce. Můžeme s tím mít určitý potíže, ale zároveň, pokud ty potíže integrujeme, přijmeme to, anebo se třeba i rozejdeme, protože já bych jí třeba řekl, hele, vem si moje konto a běž, jako, protože to je zbytečný, jako ztráta času vlastně, že jo. Já to konto nepotřebuju a ty možná jdeš někoho jiného. A nebo konec konců žijte s tím kontem. Můžete kontemplovat. Takže, a teď chci říct, doufám, že jsem trošičku to víc vysvětlil, co to znamená, teda jít sám, tedy být sám sebou. A mám za to, moje zkušenost mi říká, že jestliže sám sebou zůstávám dostatečně dlouho, dostatečně nechám vyrůst jaksi tuto energii, tak pak se mi může stát, že můžu jít úplně se všemi, což vlastně znamená, že mohu všechny přijímat takové, jak se mi jeví. Já nevím, jaký oni jsou, ale můžu je přijímat takové, jaký se mi jeví. Bez nějakých zvláštních námitek. A můžu vám říct, že jsem už párkrát to zažil, zatím tak jako nakrátko relativně. Docela pak se mi stalo, že mě z toho někdo vždycky jako vyšou. Obvykle nějaký úředník. Ale už jsem okusil tu slast toho jít se všemi. A teď zase jenom hledám, jako, jak teda můžu jít i s tím úředníkem. Abych teda zároveň zůstal sám sebou, že jo? To je vlastně strašně těžký. Ale myslím si, že to je výzva, kterou stojí za to jako přinejmenším přijmout, protože neznamená to, že to člověk musí opravdu dotáhnout až do vítězného konce, ale každý krůček, který mě k tomu přiblíží, považuji za velmi, velmi užitečný. Už jenom proto, že naplňuje duši nějakým přirozenou potravou, jo? Přirozeným smyslem. Tady někdo, ano? Jak na téhle cestě být sám sebou, tak jak na ní provádíte sebereflexy? Protože víme, že když potkáváme jiné, tak jsou to takové ty odrazy v nás, kde je nás upozorňováno, co ještě my nevidíme, ten okamžik. A kdyby jsme po té cestě šli a neviděli ten odraz, tak jdeme sice sami sebou, ale možná, že někam trochu vedle v tom okamžiku. Děkuju. Teď dnes jsem zvědavý, jestli se mi podaří tohle přetlumočit, ale otázka vlastně říká, když jdete po té cestě, abyste zůstával sám sebou, jak vlastně provádíte sebereflexy? Protože přece víme, že v druhých v podstatě se shledáváme s jakýmsi odrazem sebe sama. A teď ještě můžete to... No, abychom něco změnili, protože nikdo není v tom okamžiku tak dokonalý, aby nepotřeboval určitou míru odrazu sebereflexe. Jo, děkuju. Ano, tak to přesně říkáte, co si myslím taky. To znamená, jak vlastně v tomto smyslu vnímat tenhle ten druh dialogu jako výzvu k proměně, protože nikdo není tak dokonalý, aby nějakou sebereflexi nepotřeboval. A tak doufám, že jsem to neskomolil. Jo? Děkuju. Já vám k tomu musím říct, že první, co mi naskočilo, když jsme se s tím kamarádem Pavlem Černým ptali na Junga a ptali jsme se, má Jung nějaký nedostatky, teda když jsme měli přesvědčení, že mluvíme se stvořitelem. Jo? Jung má nějaký nedostatky. Stvořitel projevil jako velký humor, velký smysl pro humor, protože řekl, jediným Jungovým nedostatkem je to, že Junga je nedostatek. A protože znám toho kamaráda, tak vím, že tohle nemohl vymyslet prostě. Na to by fakt nepřišel. On prostě myslí úplně jinak. No a pak nám bylo řečeno to, vlastně, co naráží na to, co jste řekl vy. Ještě to byl takovej dodatek a bylo nám řečeno, Jung na sobě pracuje neustále. Mám dojem, že někam tam mířila trochu vaše otázka, protože někdo možná, a já to vím, že lidi, kteří začínají s nějakým druhem práce, si často myslí na nějaký cíle a na nějaký, že už by někde rádi byli.
A mám dojem, že teprve ve chvíli, kdy se přiblížím tomu buddhistickému, že smysl je ta cesta, že ta cesta je ten cíl a opravdu v té přítomnosti vidím ten smysl, tak pak bych se domníval, že tenhle ten typ sebereflexe se dostal ještě hlouběji. Dokonce bych řekl, že nejhlubší forma této sebereflexe je opuštění duality, protože dokud vím, že je tady pozorovatel a pozorovaný, tak samozřejmě musí probíhat to, o čem vy mluvíte. A já si myslím, že prakticky to znamená, že já můžu mít nějaký záměr, můžu mít určitý typ modlitby, nějakého přání nebo prosby, ale musím počkat, co udělá ten prostor, to znamená, co přijde z toho nevědomí. A můžu vám říct, že třeba jako práce divadelní je v tomto smyslu nesmírně užitečná, protože ona pořád vlastně v tomto smyslu nabízí tu reflexi. Jo, výzvu k té reflexi. Protože já jsem třeba tím, že divadlo děláme už jako řadu let, tak já jsem fakt pochopil, že divák vůbec nereaguje na to, co si jako já myslím. On reaguje jenom na to, co já udělám. A to je fakt jako zajímavý. Jo, to je mnoho lidí, já jsem si dlouho myslel, že to, tak, že to je jinak. Jo. Ale když chcete, aby došlo k určitému mentálnímu napojení a vzniklo určitý společný pole, tak vy musíte dělat určitý věci transparentně tak, aby mohlo dojít k uvolnění. A pak teprve vlastně můžete jaksi s něčím počítat, jo, ve smyslu té odpovědi. A to jsou věci, které se člověk učí třeba bolestně. Jo. Tam bych tu sebereflexi určitě jaksi nechtěl opomenout, ale chtěl bych připomenout i to, že, a to se vracíme k tomu jít se všemi, anebo teda jít klidně i sám, to záleží, jak to kdo jako vidí, že můžeme dojít až k momentu, kdy ta dualita, tedy ty a já, mizí, protože už je tady jenom to my, anebo to já, ale neznamená to ego. Jo, znamená to, že jsme už vystoupili z duálního světa a můžeme vstoupit do světa, který duální není, protože on ve skutečnosti duální svět neexistuje. To je iluze, kterou jsme si vytvořili právě proto, na co vy jste upozornil, abychom se mohli rozvíjet. Ale ten rozvoj může dojít tak daleko, že opustím svět duality a vstoupím zpátky do světa sjednocení. A pamatuju se, že jednou jsem Václavek, to je muzikant, možná ho budete znát, a jsem byl na nějakém jeho večeru, kdy on mluvil o své duchovní cestě a řekl, že v určitý fázi jeho duchovní cesty mu bylo řečeno zahoď pochybnost. A on řekl, a já jsem to udělal. A jsem vděčný, že jsem to udělal, protože, on to sice takhle neřekl, ale já jsem to z toho pochopil, že on už mluví o tom, že vystoupil z duálního světa. Že vstoupil do světa plného sjednocení, ale řekl, kdybych to býval udělal dřív, tak mě to mohlo vážně poškodit. Protože pak je to možná, nevím, jestli na to přímo narážíte, ale pak totiž je velmi komplikovaný najít, kde mě ego svádí a tahá mě někam, v podstatě do disharmonických úrovní, a kde opravdu mluví ten duch a ta duše, která říká, spojme se, sjednoťme se. Jo, ale proto je dobrý vždycky si počkat na to, já tomu říkám, počkat si na to, co mi odpoví ta synchronicita, co mi odpoví ten svět. A proto je smysluplnýmu naslouchat samozřejmě. Jo. A řekl bych, že to je víc, než něco tam jako posílat ve smyslu jako chtění nebo takovýho, jako to, co vlastně se tady dělá teďka hodně a narážíme teďka už na hranice. Že od týhletý své, já tomu říkám své vole za sebe. Jo. Že to je svévolný jednání bez ohledu na to, co si o tom třeba myslí příroda, nebo potažmo dokonce i ten duch. Ale když mu nasloucháme, on nás krásně vede až k tomu, nevím, mám dojem, že Honzara k tomu říká krásně srozumitelně, pozice super pozorovatele. To hned každý ví, o čem on mluví. Ale já tomu rozumím takhle, jo, že pozice super pozorovatele vlastně znamená to sjednocení se s celým tím prostorem, s celou tou tvorbou. Jo, už tam nerozlišuju vlastně mezi tím, kdo jsem já a kdo je třeba ten druhej nebo kdo je ten svět. Ale nemyslím si, že to nutně znamená, praxi řečeno, že já musím nést jako kříž, který patří někomu jinému. To ne, jo. To taky znám. Teď mi psal jeden
Pán, jsem ten probuzený, ne, jsem ten vyvolený, na kterého všichni probuzení tohoto světa čekají. Včera jsem na sebe naložil kříž nás všech a svlékl jsem vše nepodstatné. Skončil jsem v Opavě v pavilonu číslo to a to. Já jsem jenom napsal, že si myslím, že se trochu právě zaplétá se starýma příběhama a měl jsem dojem, že, to jako, že tomu docela dobře rozuměl. Jo. Ale to jsem chtěl říct jako ten příklad toho, kdy se člověk učí možná spíše přes tu chybu. Jo, a domnívá se, že on může udělat něco, co ve skutečnosti musí udělat každý. A to nemůže jeden udělat jako za všechny. A všichni, to spíš ty všichni za jedno. Tak je, ano, ještě něco? Někdo? Já si můžu navázat, vy jste ano? Pár měsíců zpátky v jednom rozhovoru mluvil o klidu, že nové téma silné je klid. A mám pocit, že i pro pána odpověď je zůstat klidu. A jak to vnímáte k dnešku? V kontextu současnosti světové, vy jste zmiňoval vykoupení z věznice Shawshank, že tam ta postava, ty Marovince, má ten klid. Ano. Všichni potřebujeme, jak to vnímáte k dnešku? Otázka směřuje k tomu, co to je vlastně klid, jaký je význam klidu a asi zdůrazňuje klid ve smyslu duchovního stavu. Když jsme o tom mluvili s Emilem Pálešem, tak on řekl, že skutečně na tohle téma nemá smysl to nějak zbytečně zlehčovat, protože klid je jeden z nejvyšších duchovních stavů. Není to možná to chce klid a nohy v teple, to je myslím jako krajní nepochopení našeho největšího mistra Josefa Švejka. Klid je, mám dojem, že nechci jako úplně to, protože vím, že toto je jako velmi obtížný téma a spíš by vyžadovalo jako skoro celovečerní pojednání, ale jsem rád, že to zdůrazňujete, protože já jsem tehdy, když jsem měl přednášku o tom filmu Vykoupení z věznice Shawshank a zdůrazňoval jsem, že jeden z atributů té hlavní postavy je klid, řeklo by se klid neokázalý, nijak zvlášť nemanifestovaný, dokonce pro mnoho lidí nezřetelný a ti lidé, protože s ním byli ve vězení dlouho, tak teprve postupně a možná jim to trvalo roky, si povšimli, že tento člověk je klidný, že on vlastně je klidný. A já se domnívám, že tam můžeme pochopit, co je, proč je to duchovní vysoký stav. Protože ten klid pramení právě z přijetí existence jako takový. Jo? Včetně veškerých jejich potencialit, ať už jsou hrozivý, anebo třeba i lákavý, ale v tomhletom smyslu mám dojem, že cestou k nalezení klidu je přijetí, akceptování. Dokonce, nevím, myslím si, že dotýkáme se toho i v tom filmu, Jung někde definuje vznik osobnosti jako akt nejvyšší životní odvahy, absolutního přitakání tomu, co je univerzálně dáno. Tam bych řekl, že pokud člověk v sobě najde aspoň špetku síly, aby byl schopný přijmout to, co je univerzálně dáno, neboť to přichází z vyššího stavu vědomí, než kterýho my jsme tady schopní, tak může najít klid. Někdo by tomu řekl jako tupý odevzdání, ale já bych řekl, že to není vůbec tupý, že to je odevzdání ve smyslu důvěry v tu stvořitelskou energii. A chtěl bych jenom říct, že třeba i nesmírně inteligentní a kreativní lidi tento typ klidu nenašli, protože nebyli schopni nebo ochotni v tomto smyslu se odevzdat. Jo, tohle se daří až tomu mystikovi, který opravdu už zatouží po sjednocení. Ale třeba Einstein, který ho považuji za jednoho z nejmoudřejších lidí vůbec, tak zůstal na úrovni týže, když se ho ptali před smrtí, mně se moc líbilo, když se ho ptali, jestli narazil na něco, co nepochopil ve vesmíru. A on řekl, no, daň z příjmu. To jsem nepochopil. Ale na té hlubší úrovni řekl, protože někdo potom se ho ještě zeptal, nemáte otázku, kterou byste chtěl položit stvořiteli nebo vesmíru?
A on řekl, ano, jednu mám a je pro mě velmi palčivá. Já vlastně nemám jistotu, zda vesmír je přátelský. A mám dojem, že dokud člověk nemá na tuto otázku odpověď, protože já bych mu třeba odpověděl úplně primitivně, já bych mu řekl, pane, vesmír nemůže být přátelský, když nejsme přátelští my. Neboť jak zpívá Myšík teďka v té jedné z posledních písní, svět je nádherný, svět je báječný, jen když to chceš i ty. To je pro mě jedna z nejhlubších jaksi duchovních, jeden z nejhlubších duchovních vledů. Jsem mu vděčný za to, jo, že ve svém zralém věku nás jako seznamuje s tím, k čemu se promeditoval. Protože odtud pramení ten klid. Jo. Klid je teprve v tom smyslu, přijímám to za všech okolností a zůstávám s tím. To znamená, je tady nějaký typ věrnosti, je tady nějaký typ odevzdání, je tady nějaký typ pokory, ale jak říkám, není jako bezduchej, není bez reflexe. Jo? Je to pořád jako nějaký druh dialogu. Takže tam bych řekl, že a vlastně narážíte na to, já jsem tehdy v té debatě byl úplně šokovaný, protože tam sedělo možná 100, 150 lidí a klid se stal hlavním dominantním tématem. Ty lidi říkali, a co ten klid teda? A jak ten klid? A fakt teda, no a pak mluvili o tom, ano, já jsem si to všiml, nebo všimla prostě, když panuje klid, věci se řeší sami. Jo, jako bylo vidět, že lidi s tím mají zkušenosti, že vědí prostě, jako proč klid je vzácný a proč je dobrý ho pěstovat. A tak jsem si říkal, že by opravdu jako, že by klid, jak si se ustanovil tady jako třeba v Českomoravské kotlině a najednou tak začal jako jak si se rozšiřovat do prostoru okolního. Najednou by, já si to vždycky představuju, jak ten jaký politik, prostě, který má něco na srdci a chce to těm lidem říct, tak se zarazí uprostřed řeči a řekne, no víte, ve skutečnosti jde o to, že já potřebuji ve vás vyvolat strach a potom nějak prostě z vás dostat ty prachy nebo aspoň prostě tu nějak, abyste teda jako, jo, víte, nějak prostě z vás tak jako zmanipulovat. Že ta síla toho klidu by prostě vytvořila tuhle vibraci. Že ten člověk už by jako nebyl schopný vlastně dál hrát tu hru. Samozřejmě je to krásný sen, bylo by hezký se ho dožít aspoň letmo, ale děkuju za tu otázku. A já jsem tehdy, když ty lidi opravdu bylo vidět, že zajímá klid, zajímá je, jak si klid jako duchovní stav, tak jsem si říkal, to je dobrý. Jo, jestliže jsme, když jsme se pak o tom bavili s Jarduškem, tak jsem říkal, já jsem tím byl ohromený. Že jsem si říkal, ty jako Českomoravská kotlina, zdá se zajímá o klid. A on řekl, no tak hele, když už seš přitlačený ke zdi, tak máš jenom dvě možnosti. Buď to se úplně sesypat, no nebo se uklidnit. Možná už jsme k tomu fakt blízko. Tak jo, tak já cítím, že možná snad doufám, že jsme nějak se naladili a připravili. Je někdo, koho by mrzelo, kdyby nepoložil dotaz nebo něco ještě k tomu neposlal? My si vás pak ještě uvidíme po filmu. Já, pokud budete chtít někdo třeba podpis, tak já asi bych šel do toho foaje, jo? Takže bych tam potom ještě byl, samozřejmě knihu si klidně podepište sami. Ale já tam teda přijdu. Tak díky a přeju nám všem hezký zážitek.